na motorce už jde za váma. Jdeme, start. To mi pojede, pojď. Tak čau, chlape. Díky, čau, vám se. No, no. No. Dva, jedna, můžete. A tam někde jsou nějaké šipky. Mělo by to být nadšení. Tam se to říká, že je tam nadšení. Hlavní tady by měli být dali nějaký krás na vedoucí, dopí, přesky, jak je tam přesy do toho. Dokumentace. Kdy to máme hodin? No tak, to je rychlý. To je nádherný. To byli jednotlivci nebo rodina? Ano. Jasně. Já si fotku na památku, ale počkej, takhle se startem mám jen to. Aby jsi byl se startem, jo? Točíme to takhlehle, oni tam měli ten start. Dobře, máš pěkný kolo. Máte jedno. Thank you.
Má naděj na díru, že nemůžu ještě se slovat.